pokračujeme? Nastrňo, dali se správným? Je dobře, že jste se zasmáli. Dobro, že jste se nasměli. Já jsem, když jsi kázal Anglii. Já tam jsem propovědal anglicky. A říkal jsem, uděláme to pořádně po letničnu. Napravit jsme to na pentku stále náčet. Nejdřív se budeme smát. Proč se smějete? Pak budeme plakat. Onda ćemo plakati. Pak budeme činit pokání. Onda ćemo raditi pokajanje. A pak budeme všichni šťastní. I opět ćemo biti svi sretni. A bylo to přesně tak. I bylo je upravo tak. Nejdřív jsme se smáli. Proč se smějeli. Pak plakali. Onda jsme plakali. Pak jsme společně činili pokání. Onda jsme svi zajedno radili pokajanje. A byli jsme šťastní. I na kraju jsme byli sretni. Sláva Bogu. Sláva Bogu. Tak, další princip. Sledující princip. Verše 18 a 19. Znači, 2. Samuela 23. od 18. i 19. stih. Abišaj, Joabov brat, a sin Sarevin, bio je vojvoda nad 30-oricom. On je zavitlao kopljom na 300, pobio ih i proslavio se među 30-oricom. On se odlikao među 30-oricom i postao njihov glavar, ali nije dostigao trojice. 24. verš. 24. stih. Začatak. Asahel brat Joabov bio među 30-oricom. 37. verš. 37. stih. Selek Amonac nahra izberovata štitunoša Sarevina sina Joaba. Další princip, který David učil své následovníky. Sledující princip, koji je David učil svoje sledbenike. Který tady určitě nevidíte v těch příbězích. Ovo nećete vidjeti u ovom događaju tu. Byla nutnost. Byla je potreba. Podřídit se autoritě. Da se pokore autoritet. Kdysi dávno jsem se na jedné misijní cestě. Jednom na jednom misijskom putu. Potkal s mesiánskou židovkou. Sustrel sam mesiánskom jevrejkom. A to jsou lidé, kteří rozumí židovské kultuře. To jsou lidi, kteří rozumí jevrejskou kulturu. Myslí, že rozumí starému zákonu. Myslí, že rozumí starý závět. A občas člověk doví něco moudrého, když se s nimi baví. I pamětné stvary může čuti od nich. A ta sestra mi řekla, rozgovára s nima. I ta sestra mi řekla, že v židovské kultuře, da u jevrejské kultury, je to, co se neřekne, ono, što se nekaže, stejně tak důležité jako to, co se řekne. Isto tako bitno kao i ono, što se kaže. Co to znamená tady pro nás? Co to značí za nás? Ve 23. Samuelově, teda v té 2. Samuelově 23. kapitole, znači 2. Samuelově 23. pohlavně, na konci máme řečeno, že Davidových udatných mužů bylo 37. Govorí, že svega bylo 37 junák. Když je budete počítat, ako ich nabrajat, ako ich brojíte, ti, co jsou v první osobě, jako ten, oni, kteří jsou v prvom lícu, taj, je jich vyjmenovaných 36. Ima ich 36. Jeden tam není vyjmenovaný. Jeden je spomenut. Když se budete dívat na tu strukturu, jako gledáte na strukturu, tak zjistíte, odkryjete, že David vyjmenovává kapitány, David pomíně kapitány, pak tři udatné, ona tři snažná junáka, a pak dalších 30 udatných. I onda još 30 junáka. Ale koho nevzmiňuje jménem, a onoga, koga nepomíně jménem, je generál. Je generál. Nezmiňuje toho 37., který by z těch 37 byl nejvyšší. Nepomíně ono 37, který je po položaju byl největší. Jsou tady zmíněni jeho dva bratři. Ovde jsou pomíněni jeho dva brata. Je tady zmíněný jeho zbrojnož. Pomenut je njegov nosač koplja, oružja. Ali Joab. Ali Joab. Sin Sarvije. Sin Ceruin. Ta nejmenovitě zmíněn není. On je pomenut. Ale přesto místo zůstalo. Ali za njega je město ostalo. Pozice zůstala. Pozice je ostala. Ale ten člověk nebyl hoden. Ali taj člověk nije bio dostojan. Aby ji vyplnil. Da je ispunil. Když bychom studovali život Joába. Tak by proučávali život Joaba. Zjistíme, Joaba, že je to skvělý člověk. Odkryjeme, že je to predivan člověk. Byl to Davidův synovec. Byl je synovec od Davida. Seruje, nebo Sarvie, byla Davidova sestra. Seruja je byla Davidova sestra. Jestli mi nevěříte, druhá paralipomenon, teda první paralipomenon, druhá kapitola, 13. a 16. verš. Znači, prvá dnevníka, drugo pohledu, 13. do 16. stiha, to pominjem. Byl to generál Davidovy armády. Byl generál Davidové vojsky. Byl to člověk, který tady v tom seznamu měl být.
To je čovjek koji bi trebao da bude na tom spisku. Protože je udělal velké věci. Zato što je uradio velike stvari. Ale byly některé oblasti jeho života. Ale postojili se neke oblasti njegovog života. Věci, které udělal nebo naopak neudělal. Stvari koje je uradio ili koje nije uradio. Které ho diskvalifikovali. Koji su ga diskvalificirali. A ta hlavní oblast. Ta glavna oblast. Je, že Joab měl problém s autoritou. Da Joab je imao problém s autoritetom. Měl problém se podřídit autoritě. Měl problém, da se podřídí autoritetu. Tehdy, když se podřídit měl. Onda, kad je trebao da se podřídí. A měl problém se nepodřídit, když se nepodřídit měl. I nije se podřídio, ili podřídio se, kad nije trebalo da se podřídí. A to je problém. I to je problém. My jako věřící. My kao vernici. Jako křesťani. Kao hrišćani. Nikdy. Nikad. Nebudeme mít takové vysoké postavení. Nećemo imati tako visok položaj. Abychom nebyli pod autoritou. Da ne budemo pod autoritetom. Pokud se jako věřící nenaučíme. Ako se kao vernici nenaučimo. Podřídit se autoritě v biblickým způsobem. Da se podřídíme autoritetu na biblický način. Tak nemůžeme uvažovat, že vyrosteme k úžasným mužům a ženám božím. Nemůžeme očekávat, že ćemo být u toj aleji božích velikých lidí i žena. Protože budeme doslova podkopávat sami sebe. Jer ćemo sami sebe podkopávat. V 2. Samuelově máme dva případy. U 2. Samuelově máme dva příměry. Kdy Joab se nepodřídil Davidově autoritě. Kad Joab se nije podřídil Davidom autoritetu. První bylo, když David uzavřel smlouvu s Abnerem, což byl generál Saulova vojska. První půd je, kad je bio, nije poslušao, kad je, jer David je napravio save sa Abnerom, koji je bio generál Saulove vojske. Ale protože Abner předtím zabil Joabova bratra. Ali zato što je Abner pre toga ubio Joabovog brata. Tak Joab se nepodřídil Davidovu rozhodnutí. Joab se nije podredio Davidovu odluci. A zabil Abnera. I ubio je Abnera. Druhý případ určitě znáte, to byl Davidův syn Absalom. Druhý příměr znáte, to je byl Davidov syn Absalom. Kdy David jasně kladl na srdce svým vojákům. Kde je jasno naredio svojim vojnicima, David. Dbejte na to, ať můj syn přežije. Pobrinite se, da můj syn přeživí. A Joab ho zabil. A Joab ga je ubil. Další případ Joab měl problém s autoritou. Sledující příměr, kde Joab měl problém s autoritetou. A tady si nadefinujeme hranice autority, protože všechny oblasti našeho života mají své hranice. I ovdje ćemo definisati granicu, jer svaka naša oblast našeg života ima svoju granicu. Bylo, kdy Joab se podřídil. Bez obzira, da li se Joab podredio. Ale neměl. Primjer, kada se Joab podredio, a nije trebao. Bylo to tehdy, když David se rozhodl spočítat izraelský národ. A to je u onom trenutku kad je David odlučio da će izbrojati Izraelce. Joab začal dobře, říkal, nedělej to. Joab je dobro rekao, nemoj to raditi. A David řekl, ne, udělej to. Ale David je naredio, ipak ti to uradi. Ve starém zákoně, v zákoně Mojžíšovým byl způsob, jak se správně počítá lid Izraele. U Mojžíšovým knjigama postoji način, na koji se broji národ izraelský. Bylo to z obětí za každého, z obětí nějaké, já nevím, si stříbrné mince nebo nějakého kusu stříbra za každého spočítaného. To je, treba si da dáš deo srebra, nekog tog. Minca je kovanica, ono, za svaku koji je izbrojen. Nicméně David to chtěl udělat jenom jako spočítání. A on je to želio da napravi kao popis. A Joab ustoupil a podřídil se. Joab se pokorio. I když tady byl vyšší zákon. Iako je postojao veći zakon. Kdysi dávno se mě někdo zeptal, je nějaká hranice pro to podřízení se autoritě? Neko mě je pýtao nedávno, da li postoji granica podřizivanja autoritetu? Je napsána v knize Efeským. U Efežanima píše. Tam se říká, podřizujte se jedni druhým. Tam on kaže, pokorávajte se jedni drugima. V boží bázni. U božím strachu. V boží bázni. Boží strach. Kdyby autorita, kterou máte ve svém životě, ta duchovní autorita. Ako ta duchovná autoritet, ta je duchovní autoritet. A nebo i ta autorita třeba v práci. Ili autoritet na poslu. Po vás chtěla něco, co je v protikladu s boží bázní. Tražilo od vás něco, co je v suprotnosti s božím strachem. Tak je tady vyšší autorita. Onda postoji vyšší autoritet. Kdyby váš zaměstnavatel po vás chtěl, abyste hřešili. Ako váš poslodávat želí, da grešíte. Je tady vyšší autorita. Postoji vyšší autoritet. Kdyby vaše vláda po vás chtěla, abyste hřešili?
Ako od vás vaša vláda traži da grešite, je tady vyšší autorita. Postoji veći autoritet. Tou hranicí je Boží bázeň. Ta granica je Boží strach. Pro nás, pro věřící, je mnohdy ta hranice, že se nám nechce. Za nás, verníky, mnohé je ta granica, da mi neželimo. Jednostavno, nemamo volje. A nebo nesouhlasíme. Ili neslážemo se. Ale víte, podřízení se autoritě není souhlas. A pokorávanie neznačí i slágání se. Jednou, když jsem vyučoval tento princip, tak jeden člověk z našeho sboru, my jsme byli na semináři někde mimo, v jiném městě. Jeden člověk z naší církve, my jsme byli na jednom semináru izvan. Se mě na zpáteční cestě ptal, dok jsme se vrátili, on mě pýtal, jak se počítá podřízení se autoritě se skřípěním zubů. A kako se računa podřízení autoritetu, ako se ty... Se skřípěním zubů. Aha, kad škřípíš zuby, mám. Já jsem říkal, to se počítá dobře. Jakože to je u rehedu. Jo? Důležité je to, abychom se naučili tomuto principu. Bytno je, da se naučíme ovom principu. Protože jen pod autoritou, jer samo pod autoritetom, jsme v bezpečí. Jsme u sigurnosti. Když bychom se podívali na příklad krále Davida. Ako by pogledal na primer Davida, odmítl vstáhnout ruku na Hospodinova pomazaného. On jednostavno nije želio da podigne svoju ruku na pomazanika Božje. I když ten pomazaný byl v hříchu. Iako taj pomazanik je bio u grehu. I když byl mimo. Iako je promašio. Protože to bylo proti zákonu. Zato što je to bilo protiv zákona. Protože to se nedělá. Zato što se to neradi. A když mu jeden voják přinesl zprávu, že Saul je mrtvý, i když mu jeden vojnik donesl vést, že je Saul mrtav, a že mu pomohl zemřít, i tak je on pomohl mu da umre, a těšil se, jak ho David odmění, i očekýval je nágradu, tak ho David nechal popravit. David je naredil, da ga ubiju. Protože to se nedělá. Jer to se neradí. Podřízení se autoritě je těžké téma. A podřízení autoritetu je těžká téma. A je to náročný princip. To je těžký, záchtevan princip. Protože jak váš národ, tak náš národ. Bez obzira, váš národ ili náš národ. Měl autority, které nesplňovali. Byli jsou pod autoritetima, koji nisu isplňovali. To, co měli. Ono, što su trebali. Český národ byl pod autoritou, špatnou autoritou dlouhá léta. Česi su byli mnogo godina pod lošim autoritetom. Do té míry, že český národ si vyvinul dvě základní chyby, ve vztahu k autoritě. I Česi mají dvě grešky u svým stavovima prema autoritetima. Možná je máte taky, uvidíme. Možná i vy máte isto. První chyba, když je Čech pod autoritou. Prvá greška, když je Čech pod autoritetem. Tak se bouří proti té autoritě. On se buní proti té autoritě. Nemá rád, když mu někdo říká, že má něco dělat. On nevolí, když mu někdo govorí, že treba něco da rádi. Nesnáší být pod autoritou. Nepodnosí být pod autoritetem. A to je to tady podobné? Ano. Druhý problém, když Čech dostane autoritu, kad Čech dobije autoritet, tak má tendenci ji zneužít. Kad on dobije autoritet, on ima tendenciju da je zloupotrebi. Ne. My jsme to vymysleli. Vy jste to vymysleli, to přišlo od vás. Kaže, my jsme to izmysli, patentírali. Ale přesto podřízení se autoritě v Biblii kroz podřízení autoritetu my vidíme jako klíčový princip našeho růstu. Vidíme jako klíčový princip našeho růstu. Jo? Protože Bible nás učí tomu, protože nás Bible učí tomu, že když dostaneme nějaký dar, nějaké obdarování, když dobijeme nějaký dar, ruku v ruce s tím dostaneme zodpovědnost, zajedno s tím dobijeme i odpovědnost, abychom to dělali, da radimo to, a v další straně, nebo zároveň s tím dostáváme i autoritu. A opět zajedno s tím dobijeme i autoritet. Abychom mohli dělat to, co máme dělat. To můžeme i da uradimo, ono što treba da uradimo. Ale že ta autorita je vždycky omezená. Ale taj autoritet je ograničen. Tím, čemu jsme povoláni, co děláme. Onim, šta treba da radimo, ili šta radimo. A vždycky je podřízená vyšší autoritě. I uvek je podřízená větším autoritetu. Víte, jsou lidé, kteří jsou apoštoli. Znáte, postoje lidi, kteří jsou apostoli. Ale takový nějaký apoštol, taj nějaký apostol, nemůže přijít ke mně do církve, nemůže dojít u moji církvu a říct mi, že v neděli bude kázat. I řeči mi, u neděli jako tebe propovědám. Protože pokud se slouží církvi, kde já jsem pastorem, jako želí, da slouží u církvi, kde jsem já pastor, kde mám zodpovědnost, kde já mám odpovědnost,
tak se musí podřídit proudu autority, který je tam na tom daném místě. On mora da se podredi autoritetu, koje je na tom mestu. A když se mu podřídí? Jako mu se podredi. Bůh to požehná. Bůh chce to blagoslovit. Když se mu nepodřídí? A komu se nepodredi? Mám silné starší. Imam snažné starší. Ne? Ne, už nechtějí do Česka. Len Petrovi, Ondrovi ne. Petrovi, Michalovi ne. Michalovi ne. Joab. Joab. Byl úžasný válečník. Byl chrábr junák. Byl to skvělý generál. Byl predivan, dobrý generál. Ale jeho nepodřízení autoritě. Ale jeho nepodřízení autoritetima. Způsobilo. Urádilo je to. Že jedny z posledních slov, které David vyslovil na této zemi. Da poslední řeči, které David zgovoril na zemi. Když se bavil se svým synem Šalamounem. Když razgovaroval se synem Šalamounem. Bylo, nenech Joabovi šediny se stoupit pokojně do hrobu. Nedozvoli da Joab jednostavno doživi dugu starost. Svoje, da osedi i da ono, uđe u dubokoj starosti u grob. Inimi slovi. Drugim rečima. David dal Šalamounovi příkaz. David je dal zapověst Šalamounu. Aby nechali Joaba zabít. Da ubije Joaba. Víte, v nové smlouvě. U novom zavetu. Pánu Ježíši Kristu. O Isusu Kristu. Bůh nepošle nějakého jiného služebníka Božího, aby nás. Bůh neće poslati drugog slugu da nas. On k nám pošle své slovo, aby nás vychoval. On šalje svoju reč da nas odgoj vaspita. Ale musíme se naučit podřídit autoritě. Naučit se podřídit autoritetu. A to v těch intencích Boží bázně. I to u strachu Božím. Protože to je to měřítko. Jer to je merilo. Jo? Pokud to nesplňuje, ako to neisplňuje, pokud to jde mimo Boží bázeň, ako to zaobilezí Boží strach, je mi líto, ale nepodřídím se. Ale ako to nie je u skladu se strachom Božím, onda se ja neću pokoriti. Víte, ja patřím do církve. Ja pripadám cirkvi. A naše církev v České republice má svého biskupa. A naša církva u Češkoj ima svoga biskupa. A on už je biskupem 3 roky. I on je biskup već 3 godine. A už udělal pár rozhodnutí, které se mi nelíbí. I donio nekoliko odluka koje mi se ne sviđaju. Ale přesto za těmi rozhodnutími budu stát. Ale bez obzira na to, ja ću stajati za tým odlukama. Protože nejsou mimo Boží bázeň. Jer nisu protiv straha gospodnjeg. Protože je to jeho zodpovědnost. To je njegova odgovornost. A ja sam pod jeho autoritom. Ja sam pod njegovim autoritetom. Když s njim nebudu souhlasit? Ako neću slagati s njim. Mé místo není říkat to na semináři v Silbaši. To ne treba da govorim na seminaru u Silbašu. Ale v soukromí s njim. Ali ja to treba u privatnosti s njim da razgovaram o tome. Vyříkat si to? To rešimo. S respektem a s úctou? Sa poštovanjem. A s podřízením se autoritě. I podređenjem se autoritetu. S tím, že on má zodpovědnost? Tím, da on ima odgovornost. On má autoritu? On ima autoritet. A ja se podřídim. Ja se podređim. A to čekám od lidí, kteří jsou u nás v církvi. Ja to očekujem od mojih ljudi koji su u crkvi. A mám takový lidi, kteří se mnou občas nesouhlasí. I imam ljudi koji često ili s vremena na vremena ne slažu se sa mnom. A vyříkáme si to? Mi razgovaramo o tome. A ideme dál. Idemo dalje. Protože se snažím být vedoucím, který nezneužívá autoritu. Jer želim biti vođa koji zloupotrebljava autoritet. Tak když slyším ten názor toho, že se mnou někdo nesouhlasí. Keď čujem njihovo myšljenje, da se neslažu sa mnom. Tak přehodnocuju a poslouchám pozorně. Slušam, vágam o tome. Aby zjistil, jestli náhodou jsem něco někde neminul. Da někde nešto nepromažim. Protože Biblia říká, že v množství rádců je bezpečí. Jer Biblia govori u množstvu savjetnika je sigurnost. Ale v každém a v konečném důsledku jsem já, kdo má zodpovědnost. Ale na kraju já jsem taj, kdo ima odgovornost. A já jsem ten, kdo bude muset udělat rozhodnutí. I já jsem taj, kdo mora doneti odluku. Podřízení se autoritě. Podřízení autoritetu. Je bolestivé téma v církvi. Je těžká téma, ili bolí to. Bolná téma. Protože čím déle jsme věřící, tím víc zneužití autorit jsme viděli. Čím duže jsme věrnici, více vidíme těch zloupotřeb. Čím déle jsme věřící, tím víc vzpoury jsme viděli. Čím duže jsme věrnici, více pobune vidíme. A možná jsme
v jednom či druhém byli zapojeni. A možná jsme u jednom ili u druhém byli uključeni. Ale Bůh říká, dokud dýcháte, dokud tady jste, dokud dýšete, dokud jste tu, není pozdě dělat správné věci správným způsobem. Nie kasno radit správné stvary na správný način. Podřízení se autoritě. Podřízení autoritétu. Je dar. Je dar. Který dáváme našemu vedení. Dar ili poklon, který dajeme našemu vodstvu. Správný vedoucí. Správné vodě, právě vodě. Ten, kdo má autoritu. Onaj, kdo má autoritet. Si to nebude vynucovat. Neće to tražiti, zahtevati od nás. Ale bude milovat své lidi. Nego će ljubiti svoje ljude. Půjde správnou boží cestou. I će pravým božím putem. A ten dar si vyslouží. A ten dar si vyslouží. On će zaslužiti taj dar. Jsou tady velké užitky toho, když jsme podřízení autoritě. A postoje velik koristi od toho, kad jsme podřízení autoritetu. Biblia říká, poddejte se Bohu. Biblia govori, podredite se Bogu. Vzepřete se ďáblu. Usprotivite se ďávolu. A uteče od vás. I on će pobeći od vás. Když já jsem podřízen. Kad sam ja podređen. Mám autoritu. I mám autoritet. Když nejsem podřízen. Ako nisam podređen. Tak i ztrácím. Tak tada gubim taj autoritet. Tak o ní přicházím. Jednostavno, oduzet mi. Přináší to pokojný život. To donosí míran život. A dobré svědomí. I čistou sávest. Římanům 13. kapitola. Římanům 13. Opusme tohleto žavé téma. Opusme tohle žavé téma. Ajde da ostavimo ovu bolnu tému. A podívejme se na poslední princip. I ajde da pogledamo zadní princip. 20. a 21. verš naší 23. kapitoly. Znači 2. Samuilu 23, 20. i 21. stih. Joadin sin Benaja, junak iz Kabasela, bogat junačkim delima, ubio dva sina Arijela iz Moaba. On je jednoga snežnoga dana sišao i ubio lava usred jame. Ubio je i nekog Egipćanina, čovjeka golema stasa. Egipćan je imao koplje u ruci, a on je izašao predan sa štapom. Istrgavši Egipćanu koplje iz rupke, ubio ga njegovim kopljem. Dalším a posljednjim principem. Zadnji princip. Je jednoduchý princip. Je jednostavan princip. Když je problém tam. Ako je problém tamo. Tak neutíkat tam. Nemoj ići na onu, bežati na suprotnu stranu. Ale tam. Nego u susret njemu. Neutíkat před svým problémem. Nemoj bežati před svým problémem. Ale stavět se k němu čelem. Jednostavno stani, suprotstavím se. A jít si to s ním vyříkat. Jdi řešit to s ním. David. David. A Goliáš. Goliat. Co udělal David? Šta je uradio David? Šel naproti Goliáši. On išlo nasuprot Goliátu. Ve skutečnosti se rozběhl. Čak govorí, da se potrčo je prema němu. Vytáhl kámen. Uzeo je kámen. Trefil Goliáše do čela a bitva byla vyhrána. Pogodil ga u čelo i bitka je završena. Co udělal tento mocný válečník? Šta je ovaj hrabar junak uradio? Sestoupil za lvem do jámy, když byl sníh. Ušel je u jamu, dok je bio sneg. Lev měl hlad. A lav je bio gladan. Možná si říkal lev, přichází svačinka. A lav je sigurno govorio, dolazi ručak. To byla poslední myšlenka, kterou měl asi. To je izgleda byla njegova poslednja misa. Pak porazil tady dalšího Egypťana. I onda je pobedil nekog Egypťana. Přišel k němu z holí. Došel sa palicom. Velký chlap, malá hul, zahodil hul, sebral mu kopí. O, pogleda, velik momak, bacio štáb, uzel njegov, na njegovo koplje. A zabil ho jeho vlastním kopím. I ubil ga njegovim kopljem. Tohle to jsou násilné činy. Ovo jsou... Násilné. Na, ovo jsou scény násilia. Ale princip, který je zatím... Ale princip, koji stojí za ovog, který je důležitý pro nás, koji je bitan za nás, je, že skutečně, když mám problém, je, kad imam problém, tak potřebuji jít směrem k němu. Moram jít nasuprot němu. Potřebuji si to vyřešit. Moram to rešiti. Je důležité samozřejmě na to řešení problému se připravit. Naravno, moramo se pripremit za to řešení. Vidím, že hůl nestačí, seberu mu kopí. Vidím, da nije mi dovoljno ten štáb, uzet ću mu koplje. Vidím, jako David, mám Goliáše, potřebuji pozbírat pár kamínků na cestě. Vidím, mám Goliáše, moram několik kamínů da uzmem na putu. Někteří lidé přemýšleli, proč si David vzal pět kamenů. A někteří se rozmýšleli, zašto je uzal pět kamenů. Já jsem to četl v Biblii. Já jsem to čítal v Biblii. A zjistil jsem, že Goliáš měl čtyři bratry. I odkryl jsem, že Goliáš měl čtyři bratry. Još. Ale David ty ostatní čtyři kameny nepotřeboval, protože jeho válečníci se o ten zbytek postarali. Ale nie trebao te kamene, zato što njegovi ratnici se pobrinuli za ostale.
Takže jestliže mám mít čelit svému problému, jako treba da suočim se svojim problemima. A to je důležitý princip pro nás. Důležitá je příprava a vybavit se na to. Jako je být na příprema. Nachystat se. Da se připravíme za to. Jednat s každodenními malými problémy. Svakodnevné problémy řešávat. David neporazil Goliáše jen tak z ničeho nic. Nie od jednom z ničega pobedil Goliáta. Měl tam své lvy, medvědy, vlky. Imao je pre toga lavove, medvedove, vukove. Měl tam svůj trénink. Imao je tam svůj trénink. Víte, Bible říká, že Bůh nás nenechá podkoušet nad naše síly. Biblia govorí, da nećemo biti kušeni na našu snagu. To znamená, že Bůh nám připraví příležitosti, jak se natrénovat. Bůh će nam pripremiti situacije kako da se istreniramo. Jak se procvičit. Kako da se uvežbamo. Jak jednat se svým problémem. Kako da rešimo taj problem. Ale musíme ty příležitosti využít. Ali moramo te prilike rešiti, iskoristiti. A v rámci té přípravy je aj najít ten správný způsob řešení. I u tokom té přípravy moramo naći taj pravi način rešenja. Koje je pravo rešenje. Když David potkal Goliáše. Kad je David susreo Goliata. Vzal si kamení. Uzeo je kamenje. Protože uměl zacházet s prakem. Zato što je znao sa pračkom da koristi pračku. Bůh použil jeho trénink z dřívějška. Bůh použil Davidův trénink z dřívějška. Aha, dřívějška. A Bůh je upotrebio taj trénink koji je imao od prej. A David byl schopný porazit Goliáše. I David byl spreman da pobedi Goliata. A protože měl Goliáš další bratry. I zato što je Goliat imao svoju braću. Tak David potom zvolil vyšší formu tréninku. I onda je on imao veći trening. Vytrénoval si na to lidi. On je istrenirao svoje ljude na to. A ti se postarali o ty jeho brášky. I ti, njegovi ljudi su se pobrinuli za braću Goliatovu. Další, kromě toho tréninku, je to naše vybavení, se kterým jdeme čelit svým problémům. Jako je bitna i ta oprema, kojim idemo da se suočimo našim problémům. Protože pokud jdete do bitvy, nemůžete jít bez výzbroje. Jer ako idete u bitku, nemůžete bez oružja. Je to tak? David šel se potkat s Goliášem ve jménu Hospodina svého Boha. David išao da se susretne sa Goliatom u ime Gospoda Boga. Když se budete potkat se svými problémy, ako se susretite sa svojim problémima, a budete tam jenom jako člověk, idete tam kao čovjek, jenom jako vy jako osoba, vy kao osoba, tak vás vaše problémy mohou převálcovat. Oni vaši problémy mogu da vás pregazi. Lidé mají oblíbené přísloví, spoléhám jenom na sebe. Ljudi imaju omiljenu izreku, oslanja se samo na sebe. Usi u svoje kljuz. Moje manželka. A moja supruga. Má maminku. Ima mamu. Ja sam jej neoblíbenější zeťák, její maminku. Ja sam jej omiljeni zet. Protože má jedinou najbolji. Dceru. Protože má jedinou dceru. Zato što ima samo jednu dceru. A ona vyznávala tady tohleto, že se musí spolehnout sama na sebe. Moje tchyně. A njegova ta, što se ispovedala ove leto, da ona mora u sebe da se uzda. A všecko si myslela, že musí zvládnout. Myslela, da sve mora sama da. A pak měla zdravotní potíže a musela jít na operaci s kyčlí, vyměnit kloub. I imala problema sa kukom i išla na operaciju. A najednou nemohla zvládnout skoro nic. I odjednom nije mogla ništa. Museli jsme ji vozit. Morali jsme da je vozimo. Pomáhat. Da je pomážemo. A ona upadla do depresí. I ona je pala u depresiju. A jak to zvlá, a jak to bude, a hrůza. Kako će biti, jo. Víc času jsme trávili pozbuzováním. Više vremena jsme provodili ohrabrivanjem. Než nošením tašek. Nego nosenjem torbu. Ale teď už se cítí lépe. Ale sad je to već dobro. Víte, lidé, kteří spolehají na sebe. A ljudi koji se oslanjaju na sebe. Dříve nebo později zjistí, že to sami nezvládnou. Pre ili kasnije će otkriti da ne mogu to sami. Pokud chcete čelit svým problémům sami. Ako želite da suprostavite svojim problémima sami. Pokud chcete čelit svým nepřátelům sami. Ako želite da sami suprostavite svojim neprijateljima. Dříve nebo později to nezvládnete. Pre ili kasnije nećete uspjeti u tome. Dříve nebo později vás převálcují. Pre ili kasnije će vas pregaziti. A pak to nebude pěkný pohled. I neće to lepo izgledati. Možná by stálo za to zvolit Davidův princip. I onda je bolje da uzmemo taj Davidov princip. Což takhle jde ve jménu Hospodina. Idem u ime Gospodnjim. Amen. Amen. Což takhle jít s jeho pověřením. Jdem s njegovým pověřením. Které říká, že každá hora ustoupí. Koja govori da svaka planina će se sklonit. Údolí se vyplní. Dolina će da se ispuni. Cesta Hospodinova bude připravena. I put Gospodin će biti připravljen. Není to lepší? Da to nije bolje. Ale tohleto vybavení. Ali to oružje, ta oprema. Nedostaneme přes noc.
nećemo dobiti kroz noć. Ono to ani preko nebude noć. Tak, že bych třeba po dnešním semináři vás pozval a modlil se za vás. Ne tako što ću ja sad pozvati vás, moliti se za vás. A vy odjedete úplně vybaveni. I odjedno vy ste naoruženi. Dneska ste dostali semínka. Danas ste dobili seme. Musíte je zasít do svého srdce. Morate da je zasijete u svoje srdce. Zalévat duchem Božím. Da ich zalívate duchom Božím. Rozsoudit z toho, co jsem řekl, co bylo kacíství, zahodit, co bylo dobré si nechat. Jednostavno da rozsudite šta je tu jerez, to da odbacite ono što je dobro da uzmete. A nechat to vyrůst. Dozvolit to poraste. A tím způsobem být vybaven. I na taj način da budete naoružani. My jako rádi máme instantní věci, že? My volimo instantné stvari. Jakože vytáhneme kouzelnou hůlku. Izvadimo čarobný štapič. Ping, ping. Ting, ting. Další superhrdina víry. Sledující heroj vere. Je mi líto. Žao mi. Svoji kouzelnou hulku jsem nechal doma. Ostavil jsem čarobný štapič kod kuće. Manželka teraz. Manželka káže zítra v církvi, tak. Supruga sutra propovede u církvi, pa moro njoj da ostavio. Takže potřebujeme jít ve jménu Božím. Moramo ići u ime Gospodnje. Vybavení jeho slovem. Budemo naoruženi njegovom rečju. A ve víře v jeho slovo. I u verom u njegovu reč. Tyhle ti tři principy by nám zabrali 2 hodiny. I ova tri principy by nam oduzelo još 2 sati. Ale ja vjerim, že to nemusíme tak rozebírat detaily. Verujem da vi to znate, da ne moramo detaljno ići u to. Takže poslední princip, který je důležitý. Poslední princip, koji je bitan. Když můj problém je tam. Keď můj problém je tamo. Tak neutíkat. Ne idem na tu stranu. Trčim. On tam za rohem bude čekat, jenom se převleče a bude tam na mě čekat. Jer on će promeniti svoj izgled i sad čekat će me tamo. Potřebujeme jít a překonávat. Moramo ići i pobeđivati. Potřebujeme jít a vítězit. Moramo ići i pobeđivati. David tohle to učil ty lidi, co ho následovali. On je to učil svoje ljudi koji su ga sledili. 37, no, 36 z nich to pochopilo. 36 z nich je to shvatilo. A dostali se tady do té haly slávy. I ušli su aleju velikana. A pochopili to a následovali principy, které David učil. Schvátili jste to i sledili jste principy, které David učil. Principy, které David neučil jenom jako teorii. A principy, které David neučil jako teoriu. Ale které viděli na jeho životě. Nebo které jsou viděli na jeho životě. A to je to, co potřebujeme my udělat a tím to úplně zakončíme. I to je ono, co my treba da uradimo i sa ovim ćemo završiti. Potřebujeme najít muže a ženy Boží. I treba da najdemo muškarci i žene Bože. U kterých vidíme, že se nevzdávají. Kod kojih vidimo da oni ne odustaju. U kterih vidimo da su to muži a žene smlouvi. Kod kojih vidimo da su to muškarci i žene saveza. U kterih vidimo da su to Boži služebnici. Kod kojih vidimo da su sluge Božje. Kteří idu za Božim zamjerem. Koji idu za Božim svrhom. U kterih vidimo da su podriženi autoritam. Koji vidimo da su podređeni autoritetima. A že si to vyřizuju za svimi problemi. Da oni rješavaju svoje probleme. A potrebujemo reći, buď mim Davidem. Onda treba da kažem, budi mojim Davidom. A učit se od njih těchto věcí. I učiti od njih ove stvari. Ne jenom. Ne samo jednom. V teoriji. Ne samo u teoriji. Ale v praxi života. Nego u praxi života. To je to najdůležitější. To je to najbitnije. Dneska ste dostali semínka. Danas ste dobili seme. Teď je důležité je zasít. Bitno je da ih zasadite. Dát im zrůst. Da oni narastu. Srpsko trese se. I Srbija počne da stresi. Amen. Amen. Bůh vám žehnej. Nech vás Bůh blahoslaví.